So basically we continue our question and answer session. Budeme pokračovat s otázkami a odpověďmi. If anybody has some spontaneous question, you can start right away. Yeah. Máme nějaký mikrofon pro otázky? Včera Guru Maharaj mluvil taky o vyjevování mysli a moje otázka je, když třeba v mysli má člověk něco, co není úplně, řekněme, příznivý pro vědomí Krišny, tak někdy bych řekla, že když se ty věci začnou vyjevovat, tak se jako materializují, že jsou více o nich vlastně medituje, když se to verbalizuje, že někdy je lepší to zapomenout, nechat to odplynout, tak jestli to je pravda nebo ne. You mentioned revealing the mind yesterday, and her question is, when someone's thoughts are impure and not conductive for devotion service, isn't it better to let them dissolve rather than to reveal them and thus to become more attached to them or materialize them by talking about these like unclean thoughts which are unfavorable for devotion service? Isn't it better to forget them rather than reveal them? Revealing one's thoughts and confidence does not necessarily include that these thoughts are impure. Když se vyjevuje důvěrně mysl, tak to nemusí zahrnovat nečisté myšlenky. It's the general misconcept to share one's thoughts and ideas does not mean that you share impurities. Že ta obecná idea sdílet svoje myšlenky a nápady neznamená sdílet svoje nečistoty. Like often the young devotees or disciples of various gurus, they have this misconcept. They think what we nowadays call darshan. To go to Guru, have association with Guru, see Guru talk to him means I immediately have to impose upon him all my impurities. Jako to často mají tuhle milnou představu začínající oddaní žáci guru, kteří jdou na to, čemu se říká dnes darshan, znamená mluvit s duchovním učitelem a jít jeho společnost, takže pro ně si představují, že to znamená, že na něj vyklopí všechny svoje nečistoty. Like a little bit the idea of confession. I have to confess my sins. Něco jako vyznání křesťanů, že musím zpovědět, vyznat svoje hříchy. Guru is here, let us line, all the disciples should line up, and then one by one confess all your sins. Guru je tady, tak by se všichni žáci měli postavit do řady a jeden po druhém se zpovídat ze svých hříchů. That's very inspiring for the Guru. To Guru není moc inspirující. Hours after hours he has to listen to these kind of confessions. Musí hodiny za hodinami naslouchat těmhle zpovědím. But revealing one's mind in confidence also means positive things. Důvěrně vyjevovat mysl taky znamená pozitivní věci. But rather, disciples tend to think that I don't really have something to confess, so why should I see Guru? No, ale většinou pak třeba si říká, tak když se nemám z čeho zpovídat, tak proč bych za tím Guru měl chodit? There's nothing to talk about. Nemám o čem mluvit. I have nothing to confess. Nemám z čeho se zpovídat. No, see him and give some positive, share some positive ideas, desires, revelations. Běžte za ním a podělte se o nějaké pozitivní nápady a touhy a zjevení. Guru Maharaj, this Krishna consciousness is so nice. Guru Maharaj, to vědomí Krishna tak krásně. Then you will experience a different Guru Maharaj. Zažijete trochu jiné Guru Maharaj. Not a little bit heavy looking one. Ne toho, který se na vás přísně dívá. Concerned look. Starostlivý pohled. Or just shaking his head in disbelief.
nemůže tomu věřit, tak potřásá hlavou. But you experience a guru who all of a sudden has a very bright face. Najednou poznáte guru, který má rozzářený obličej. His eyes are lighting up. Otvírají se mu oči do široka. Because he feels inspired. Protože on sám je inspirovaný. Of course, disciples tend to think, well, what's the problem? Guru is always inspired, isn't it? Žák si obvykle říká, tak co je za problém? Guru je přeci pořád inspirovaný. So we should cut down a little bit this, over-inspiration. Revealing all our dirt to him. Tu jeho přednanou inspiraci měli trochu schladit a vyjevit mu všechno svou špínu. Revealing one's mind or thoughts and confidence also includes that all the various positive elements of our thoughts, desires, contemplations. Důvěrné vyjevování mysli zahrnuje taky všechny pozitivní prvky našich myšlenek a našich rozjímání, představ myšlenek. I have this idea to spread Krishna consciousness. What do you think about it? Třeba já plánuju takhle, že by se dalo šířit vědomí Krishna, co si o tom myslíš? Positive things. Jsou pozitivní věci. And that's the disciple is supposed to do that. To by žák měl dělat. To give the guru the confidence that the disciple is making progress nicely. Dát guruovi tu důvěru, že žák dělá pěkný pokrok. That's the duty of a disciple. To je povinnost žáka. To make proper progress. Dělat náležitý pokrok. And in this way inspire this, please his spiritual master. Takhle inspirovat nebo těšit duchovního učitele. Nothing more pleasing to Guru, save and accept, that the disciple makes progress in Krishna consciousness. He advances in Krishna consciousness. Nic netěší guru a víc, než to, že žák dělá pokrok a rozvíjí se ve vědomí Krishna. That's the most pleasing. To je co nejvíc těší. So that every devotee, every disciple has to work on very sincerely. Na tom každý žák musí velice upřímně pracovat. Let me do everything, practice my Krishna consciousness in such a way that Guru is pleased. Chci praktikovat vědomí Krishny takovým způsobem, aby mi to těšilo Guru. And then he can give, day and night darshans. Kdy potom mohl dávat daršany ve dne v noci. Because that gives energy, inspires. To dává energii a inspiruje. But not lining up and big long queues. And I have this problem, I have that problem. Ne se řadit do dlouhých front a přicházet. Já mám tohle problém a tam ten problém. As soon as I start chanting, then I feel dizzy. Jakmile začnu zpívat japa, tak se mě motá hlava. I get migraine. Mám migrénu. What should I do? Co s tím mám dělat? And then Guru gives so many advices. Tak Guru dá různá doporučení. I tried already, it doesn't work. No, to už jsem zkoušel, to nefunguje. Whatever I try, it doesn't work. Cokoliv jsem zkoušel, nic nefunguje. What should I do? Tak co mám dělat? In other words, don't give any further instructions because it will not work anyway. Takže nevysloví žádný pokyny, už mě nedávají, protože to stejně nefunguje. That's the problem. To je problém. What we say is, yes, revealing one's mind in confidence, you only do, of course, to senior devotees. To důvěrné vyjevování mysli by mělo být vůči starším oddaným. Because advanced devotees, they are free from the urge of exploitation. They do not exploit anything. Pokročilí oddaní nemají to nutkání nějak vykořisťovat a něčeho zneužívat. Because you might reveal your thoughts and confidence, but it might be exploited. Když vyjevíte důvěrně své myšlenky, tak se to může zneužít. Against your own interest or benefit. Proti vašemu vlastnímu zájmu a prospěchu. So that should only be done to advance, very advanced devotees. Že bychom to měli dělat jedině s velice pokročilými oddanými. See, this is this particular problem. I simply cannot. I tried in so many ways, but it just doesn't work. Mám tenhle jeden problém a už jsem zkoušel všechno možné a nic nezabírá. And then take advice. Tom přijmout radu. Or positive. Nebo pozitivně.
I experience some level of advancement in Krishna consciousness. Is that are my feelings proper? Zakouším, jako kdybych dělal nějaký pokrok ve vědomí Krišny, jsou to správné pocity? Or is there something not right with my experiences of advancement? Nebo je s tím něco v nepořádku, jak zažívám svůj pokrok? In this way, revealing ones not just reveal problems and confidence. Takže takhle vyjeví ten mysl důvěrně, nejenom problém. Any other thoughts? Questions? Nějaké další body, myšlenky? You were discussing in Prague recently, like in Prague, also there was a session of questions and answers, and then there were 2 points. Like one thing was that you were warning against devotees misbehaving and having different concepts, and that they have to be cut off at one point. It is dangerous. The association of some persons who are not like in line. Cut off, I remember, I don't really remember clearly, like verbatim description. But at one point some persons should be cut off because it's dangerous there. Really? Já jsem říkal, jestli nepamatuju, že jsem mluvil v Praze o tom, jak určitý oddaní v jednu chvíli, že by se mělo jako od nich prostě, že by se měli odpínkat. Somebody remembers? Nebo si to vzpomín? What was it? Just formulate your own question. So, because also you mentioned how we should inspire, encourage anybody who's trying in some way to do some devotion service, who's manifesting some inspiration for devotion service. So my question was, well, who should not be inspired anymore, encouraged, and if there, because I'm thinking of some devotees who went away from the association and who still trying to somehow be in contact with Krishna Prabhupada, but not so much associating anymore, but being involved in the regular activities. And so we are trying to encourage any new person who has some kind of interest, but there are many who have their interest, but for some reason we don't want to associate with them. Že jsem myslel na to, že zároveň se mluvilo o tom, jak prostě oddaní by měli podporovat, povzbuzovat každý, kdo má trochu nějakou inspiraci a zájem o oddanou službu. Ale přitom myslím na to, jak jsou různí oddaní, kteří jsou napůl odešli nebo úplně odešli, ale pořád nějakou tu inspiraci mají, ale těm se vyhýbáme radši. A nové lidi jako se snažíme inspirovat, takže vlastně mě šlo o to, kdy nějaká ta hranice, nebo kdy už koho ještě inspirovat a komu se vyhýbat. This might be different from case to case. You cannot just generalize it. Že to se nedá generalizovat, že to je případ od případu různé. There are different reasons why individual devotees take more of a reserved position. They go astray from the general association of devotees. They become more isolated. There might be different reasons for it. To, že různí oddaní se zaujímají více rezervovaný postoj a více odpojují od společnosti oddaných od toho hlavního proudu, tak to má různé důvody. And there's some, according to the reasons, some of course should always be given association. Teď podle toho, jaké mají důvody, tak některým bychom pořád měli dávat společnost. They should always be inspired by others. Pořád je ostatní měli inspirovat. But then there might be other motivations, other reasons. A jiní můžou mít jiné důvody a jiné motivace.
And unfortunately, they themselves create an atmosphere that others don't want to associate with them. Bohužel oni sami vytvářejí takovou atmosféru, že se s nimi ostatní nechtějí sdružovat. So that is not the point you referred to, more or less everybody should be inspired because they practice, they're already interested. Takže vlastně každý, kdo nějak je inspirovaný, má zájem a praktikuje, tak by měl dostávat tu podporu povzbuzení. No. Well, I said that whoever is inspired and practices in some way should be encouraged. Yeah, that's a general point. Že to je obecný bod, že každý, kdo má zájem, nějak praktikuje, by měl dostávat podporu povzbuzení. Je obecný bod. But a devotee might develop in such a way that you want to inspire him, but they don't allow to be inspired in that particular way. Takže oddaný se může vyvinout takovým způsobem, že vy ho chcete inspirovat, ale on to nedovolí, abyste ho takovým způsobem. They develop their own concept of how they want to be inspired. Že si rozvinou vlastní představu, jak chtějí být inspirováni. And that makes it difficult. Tak je to těžké. That's why it's so important to keep Srila Prabhupada in the center. Proto je tak důležité udržovat Šrilu Prabhupádu ve středu. And then let us see what inspires Srila Prabhupada. A vidět, co inspiruje Šrilu Prabhupádu. How he inspired others. A jak on inspiroval druhé. There's also one thing I noticed over the many years. Individual devotees, they develop their own concept about Srila Prabhupada. Myslím si taky v průběhu let všimnul toho, že mnoho oddaných si vyvinulo vlastní představu o Šrilu Prabhupádu. Even sometimes imagining what Prabhupada liked, what he did not like, what he did not do. Když si představí, co se Šrilu Prabhupádovi líbilo, co se mu nelíbilo, co dělal, co nedělal. Like there might be a particular conflict situation. Může být určitá konfliktní situace. And then they try to imagine Srila Prabhupada would never tolerate this. A oni si představují, tohle by Šrila Prabhupáda nikdy netoleroval. Or Srila Prabhupada would never have done this. Nebo tohle by Šrila Prabhupáda nikdy neudělal. No quote Prabhupada. A teď citují Prabhupáda. But often they don't actually know. Ale oni často nevědí. They don't have the experience. Nemají zkušenost. Not sufficient information. Nemají dostatečné informace. Neither personal experience with dealing with being with Srila Prabhupada. Ani osobní zkušenost s tím, že by byli se Šrilou Prabhupádou a viděli jeho jednání nebo jednali s ním. How he reacted in particular situations. Jak reagoval v určitých situacích. How he dealt with individuals. Jak jednal s jednotlivými osobami. They don't know. Tak oni to nevědí. But they just imagine something according to their own imagination, whatever favors their own imagination, then they quote Srila Prabhupada. No, jenom si něco představují, co vyhovuje jejich představám a potom citují Šrilu Prabhupádu. Like Srila Prabhupada was always very kind, just like a father. Že Šrila Prabhupáda byl vždycky laskavý jako otec. He was very affectionate. Vždycky velice láskyplný. He always showed his love. Pořád projevoval lásku. That's true. Tak je to pravda. But there's also another side. Má to i svou druhou stránku. He was not just always soft. Že nebyl vždycky jenom jemný. Sometimes he was very strong. Někdy byl velice tvrdý. Very heavy. Ostrý. Chastising. A káral. And those who had that experience of Srila Prabhupada. No a ti, kdo takhle zažili Šrilu Prabhupádu, they do not describe this as very soft and loving. to nepopisují, jakože to bylo jemné a láskyplné. It was hurting. To bolelo. The false ego. Falešné ego. It was painful. Prostě bolavé to bylo. But necessary. Ale nezbytné. So my point was, some devotees who are a little more isolated, who go a little bit astray from the main association of devotees, they might develop their own concept, what inspiration means. Boty, kteří se straní toho hlavní společnosti a jsou izolovaní, tak si můžou vyvinout vlastní představy. And then they expect that kind of inspiration. A potom čekají takový druh inspirace. But it might not happen. A to možná nepřijde tak.
Because see, our inspiration should last. We want devotees to remain inspired for the rest of their lives. Chceme, aby oddaní byli inspirovaní po zbytek života. And this is what Srila Prabhupada provided. To je, co Srila Prabhupada poskytoval. And this is how we should try to educate our devotees, train our devotees. Tak bychom se měli snažit dělat, vychovávat své oddaní. That they can go on practicing Krishna consciousness. Aby pokračovali s praktikováním vědomí Krishny. Developing gradually deeper and deeper and deeper inspiration. Postupně rozvíjeli čím dál hlubší inspiraci. Not a sort of circumstantial inspiration. Nejenom inspiraci danou okolností. Which might change. Které se můžou změnit. Situation change. Situace se mění. Association changes. A společnost se mění. You know, people go away, they go to another place. Lidi odchází, stěhují se. All the close friends I had in Krishna consciousness, they're somewhere else now. Všichni blízcí přátelé, které jsem měl ve vědomí Krishna, jsou teď někde jinde. Some left Krishna consciousness. Kteří opustili, zanechali vědomí Krishna. Some settled somewhere else, different country. Kteří se usadili v jiné zemi. I meet them very rare. Potkávám je velice vzácně. You know, these things are changing. Tohle se mění. But we want a inspiration which does not entirely depend on these circumstances, external circumstances. Chceme inspiraci, která nezávisí na vnějších okolnostech. I always remember one statement Srila Prabhupada made. Vzpomínám na výrok, který Srila Prabhupada udělal. He mentioned that we should be so convinced about Krishna consciousness. Měli bychom být tak přesvědčení o vědomí Krishny. That even if everybody goes away, Čili kdyby všichni odešli, I will stay. tak já zůstanu. That's conviction. To je přesvědčení. That's a inspiration which we have to develop. To je inspirace, kterou musíme rozvinout. Imagine everybody goes away. No ISKCON anymore, no devotees anymore, zero. Si představte, že zmizí celý ISKCON, všichni oddaní jsou pryč, nikdo není. Hell. Imagine hell would break loose. Kdyby se peklo otevřeli brány. But I stay. Ale já zůstanu. I'm convinced. Já jsem přesvědčen. I will continue chanting Hare Krishna. Já budu dál zpívat Hare Krishna. Cook my prasadam. Vařit si prasáda. Offer to the deities. Obětovat božstvu. Offer to my Guru Maharaj. Obětovat svému Guru Maharaju. Go out in Harinam. Chodit ven na Harinam. Alone. Sám. Clapping. No cards, nothing like Nezůstanu jen kartály, žádné like takové. this. Clapping my hand. Hare Krishna. Budu tleskat. But gradually one person might approach you. Hey, what are you doing? Třeba jednou k vám nějaký člověk přijde, co to tady dělá? And you start preaching. Začnete kázat. And then he might respond, oh, that makes sense. A třeba řeknu, tak to dává smysl. Can I join you? Tak můžu se k tomu přidat. Come on. Jasně, pojď se mnou. Like this. Then third person, fourth person. Třetí a čtvrtý. Quickly you have 20. Za chvíli máte 20. Then you look for some flat to rent. Potom začnete hledat byt na pronajmutí. That's the first temple again. A zase bude první chrám. Hare Krishna temple. Hare Krishna. Not this institution, that institution. Hare Krishna temple. Ne nějaká tato instituce, ale chrám Hare You Krishna. do your first Sunday program. Děláte první nedělní program. So many people will visit. Tolik lidí přijde na návštěvu. And here we go. A už jedeme. This kind of inspiration, deep insight, lifelong lasting inspiration. This is what we want to generate. Takže takovouhle inspiraci, hluboko uvnitř trvající na celý život, tak tu chceme vytvořit. And humility, very difficult to remain in the association of devotees if you don't develop some humility. No a potom je tu pokora, že je velice těžké zůstat ve společnosti podaných, pokud nevyvinete toho pokoru. Very difficult. Je velice těžké. Some basic humility must be there. Nějaká základní pokora musí být. If someone tells you ugly frog,
ty jsi ošklivá žába. Yes, I deserve it. Jo, jasně. I actually am ugly like anything. To si zasloužím, protože já jsem strašně ošklivý. Krishna's arrangement. Krishna's arrangement. Because I'm so proud all the time, such a thick false ego. Já jsem byla tak pyšný, mám jak silné falešné ego. I know why he told me like this. Tak já vím, proč on mě tohle to řekl. Pokračujte dál. Now to become upset, Ne se rozčílit, feel offended, cítit uražen. then you're wrestling on the ground with that devotee. Hned skočíte z povality toho daného na zem, pojedete se s ním. Thinking, oh, why did I join this movement? Ptáte si, proč jsem do tohle hnutí přicházel. And then go away. A tak jdete pryč. Some humility must be there. Nějaká pokora musí být. Actually, very advanced devotees, they can learn from any other devotee. Velice pokročilí oddaní se můžou poučit od kteréhokoliv oddaného. Even neophytes. Od začátečníků. Just one day in Krishna consciousness. Kteří jsou jeden den do vědomí Krishna. They learn from them. A od nich se učí. Just see how sincerely he is chanting. Podívejte, jak on upřímně zpívá. I would like to return to that level of sincerity. Taky bych se rád vrátil k téhle úrovni upřímnosti. New devotee, very sincere. But he wants to get out of Maya. Nový oddaný chce ven z Máji. He knows Maya is just around the corner. Ví, že Máje čeká za rohem. I just made it. Zrovna jsem se vyjmenil. They chant very sincere. Takže zpívám tak upřímně. Hare Krishna, Krishna. Because they try very hard to follow everything nicely. No, snaží se ze všech sil všechno pěkně následovat. And that can be inspiring for even very advanced people. To může být inspirující pro velice pokročilého. You can always learn from others. Vždycky se můžete učit od druhých. He is such nice, so competent, such nice qualities, so skilled. On je tak pěkný, tak schopný a má tolik dobrých vlastností a schopností. Like this morning in class. Jako dnes ráno byla přednáška. You feel inspired immediately. Hned se cítíte inspirovaný. Oh, yeah, that verse he was quoting, I forgot already long ago. Which one was it? No, ten verš, jak citoval, ten jsem tak dávno zapomněl, jak to bylo za. Yeah, exactly. Přesně. You always take inspiration from others. Vždycky berete inspiraci od druhých. Same on when you go out to distribute Prabhupada's books, the same principle. You have to be humble, otherwise you cannot do it. Stejný princip, když jdete ven rozdávat knížky šli Prabhupády, musíte být pokorní. Why don't you go to work? Proč chodí do práce? And you don't take offense. Proč nejdeš do práce? Tak Actually, I should work harder for Krishna. Vy to nevedete jako urážku, ale je pravda, nebudu pracovat víc pro Krishna. You try even harder to distribute these books. You take advice. Ještě víc se snažíte pracovat na rozdávání knížek a berete tu radu. You never take offense. Nikdy to neberete jako urážku. You learn, you take advice. Tak se učíte, přijímáte rady. Humility is so important. Pokora je tak důležitá. Then we can always chant Hare Krishna. Potom můžeme pořád zpívat Hare Krishna. Any other thought? A další. Někdy přijímají oddaní v rámci jakoby prokázání nějaký, jak bych to řekl, karmí principy, nebo spíš kompromisují vědomí Krishny a neprezentují ho tak, jak je ten ideální standard, který dal Prabhupada. Že to není přímo, že je to naředěný těma karmí věcma, aby jakoby přitáhli ty karmíky a třeba ani to nemají autorizované, tak si to můžeme komentovat. Sometimes devotees in the course of preaching Glasses. Where are my glasses? What's the question? Devotees in the course of preaching or for the sake of preaching sometimes try to make the matter attractive to the non-devotees, to karmis, and they In this English. Start again. Normal English. Sometimes the
devotees in the course of preaching try to make things attractive to non-devotees by compromising the highest standard of devotion service. Yeah, this is why I want to find my glasses. Why is that not here? Proto hledám ty brýle. Anyway, let's try to read like this. About the not to compromise. Tom, jak nedělat kompromisy. We can read a little bit about Srila Prabhupada's mood. Můžeme si přečíst něco o náladě Srila Prabhupada. Srila Prabhupada displayed different moods accordingly when he was preaching to a journalist, scientist, religionist, parents, his own disciples, etc. Prabhupada projevoval různé nálady podle toho, zda kázal vědcům, nebo novinářům, nebo rodičům, nebo oddaným a tak dále. He was very expert in dealing with different people in different ways. A expertně jednal s různými osobami různými způsoby. And he had a great sense of humor. Měl velký smysl pro humor. Srila Prabhupada was empowered like nobody else to spread the message of Godhead. Srila Prabhupada byl splnomocněný jako nikdo jiný pro šíření poselství Boha. In such a way that people could understand, accept it, and start to practice in their own lives. Takovým způsobem, aby to lidi chápali a přijímali a začínali praktikovat ve svém životě. Srila Prabhupada displayed his unique and attractive way of dealing with different types of people. Srila Prabhupada projevoval svůj jedinečný způsob jednání různými způsoby s různými lidmi. Still, he had an overall mood in his preaching of Krishna consciousness to any audience. Přesto měl ve svém kázání vědomí Krishny vůči jakémukoliv publiku jednu takovou obecnou celkovou náladu. He was preaching without compromise. Kázal bez kompromisu. This was the overall mood in Srila Prabhupada. To byla taková celková nálada Srila Prabhupada. He certainly tried to make Krishna consciousness very attractive to any type group of people. Rozhodně se snažil dělat vědomí Krishny přitažlivým pro jakoukoliv skupinu lidí. So he did not just have one particular style of presenting Krishna consciousness. Neměl jenom jeden určitý styl prezentování vědomí Krishny. So many obstacles out there now. You came from outside, it's cold, and here is hot. This is why now the glasses are foggy. Další překážky zvenčí. Venku zima, tady teplo, tak se brýle rosy. Material energy always places so many obstacles on the path of devotional service. Nadná příroda pořád dává mnoho překážek do cesty oddané služby. You have to be determined. Musíme být odhodlaní. Clean the glasses Vyčistit si brýle. and continue. Pokračovat. Srila Prabhupada did not allow the message of Godhead handed over to him by the previous acharyas to be undermined. Prabhupada nedovolil, aby poselství Boha, které mu předali předchozí acharyové, bylo nějak podkopáno. Weakened, Oslabil. damaged, Poničeno. harmed, Aby se mu nějak ublížil. jeopardized, Aby byl v ohrožení. discredited, Nebo diskreditován. dishonored, Nebo zneuctěn. or embarrassed. A nebo strapněn. He always presented the message of Krishna consciousness without compromise. Different ways, different flavors, but without compromise. Vždycky prezentoval poselství Boha bez kompromisí, i když s různými příměsemi a příchutěmi a různými způsoby. This is a quotation by Srila Prabhupada. To je citát Srila Prabhupada. We present things as presented by Krishna. Tak my předkládáme všechno tak, jak to předkládal Krishna. And that is the test of our bona fide position. A to je test našeho autorizovaného postavení. And our bona fide presentation. A naší pravé prezentace. Srila Prabhupada had no interest in flattering his audience. A Prabhupada měl zájem lichotit svému publiku. By compromising the philosophy and practice of Krishna consciousness. Tím, že by dělal nějaké kompromisy ohledně filozofie a praktikování vědomí Krishna. Actually, Prabhupada, he could have attracted millions of people right away. Prabhupada mohl okamžitě přitáhnout miliony lidí. Because I remember when Srila Prabhupada came to the West, to America for the first time,
at that particular time, there were hardly any spiritual groups. Transcendental meditation, I think this was the only, more or less the only one, spreading in Western countries, the TM, Transcendental Maharishi. He was the only known guru, Maharishi with a long beard. Já si vzpomínám, když Prabhupáda poprvé přijel do Ameriky na západ, tak nebyla na západě žádná duchovní skupina, jedině snad transcendentální meditace Maharishiho s dlouhými fousy, co se šířilo na západě. So Srila Prabhupada was the only other one. Prabhupada byla jediná alternativa. So Prabhupada, he could have attracted millions of people. Tak on mohl přitáhnout miliony lidí. But he only attracted a few. Ale přitáhl jenom několik. Because he did not compromise. Protože nedělal kompromis. Can we practice Krishna consciousness? Můžeme praktikovat vědomí Krishny? And do anything we want? A dělat cokoliv chceme? No, sorry. Ne, pardon. If you want to practice sincerely, then you have to change. Když chcete praktikovat upřímně, musíte se změnit. No compromise. Žádný kompromis. Of course, everybody can practice according to whatever extent. Samozřejmě, že každý může praktikovat do jakékoliv míry je schopný. Some might be able to practice 1% Krishna consciousness. Někdo třeba schopný praktikovat 1% vědomí. Yes, right, that should be respected. To je v pořádku, mělo by to být ctěno. We cannot force anyone to practice Krishna consciousness, surrender to Krishna. Even Krishna doesn't force. Nikoho nemůžeme nutit, aby praktikoval vědomí Krishny, odevzdal se Krishna, to ani Krishna nenutí. How can we force anyone? Takže my bychom mohli někomu nutit. It's everyone's own individual freedom of choice. Každý má svou individuální svobodu volby. To whatever extent they want to practice, that should be recognized and respected. Ta míra, do které jsou schopni praktikovat, tak by se měla uznat a ctít. Some will practice more, Někteří budou praktikovat víc, some less, někteří méně, but no compromise. ale žádný kompromis. You can chant no rounds and also take initiation, no problem. What's the problem? Nemusíte zpívat žádná kolečka a přijmout zasvěcení není problém. That's a compromise. Tak to je kompromis. You can eat all kinds of garbage and make advancement. Good, no. Můžete jíst odpadky všeho druhu, dělat pokrok ve vědomí Krishny. Ne. No compromise. Žádný kompromis. Another nice quotation. You have to deal tactfully in your preaching, Srila Prabhupada. Prabhupada říká, měli byste ve svém kázání jednat taktně, nebo But do not compromise the truth. ale nedělejte kompromisy ohledně pravdy. Speak pleasantly, Mluvte příjemně, so that people will not reject, but accept what you say. aby lidi neodmítali, ale přijímali, co říkáte. That is preaching. To je kázání. So if this Mayavadi sannyasi does not speak, Jestli ten majavátský sannyasi nemluví, then he can fool everyone. tak může každého zhloupnout. But you should force him to speak, Nebo oklamat. Ale vy byste ho měli donutit, ať promluví. so that he will be exposed. Aby se odhalilo, co je zač. But he doesn't want to be exposed, this is why he's silent. Ale tak on nechce, aby byl odhalen, tak si zůstává potichu. He might remain silent, Tak on může mlčet, but we shall speak very loudly ale my bychom měli mluvit velice hlasitě. and expose these imposters. No a odhalit ty podvodníky. Let our philosophy be challenged by anyone, Ať kdokoliv vyzve naši filozofii, and we shall defeat them. my je porazíme. I want that you distribute our books very widely, as many as possible, Že chci, abyste ve velkém rozdávali moje knížky, co nejvíc to půjde, then people will get the right information. pak lidi dostanou tu správnou informaci. We show people the results. My ukazujeme lidem výsledky. So many centers we have, happy devotees. Máme tolik středisek a šťastné oddané. Srila Prabhupada, happy, he said happy devotees. Prabhupada říká šťastné oddané. Happy devotees. Šťastné oddané. Big books, strong conviction, like that. Velké knihy, silné přesvědčení, všechno. Let people judge by themselves. Tak to lidi sami posoudí.
And then Prabhupada refers to one who knows, that's a Mayavadi phrase, one who knows does not speak. Protože majavádské čení Prabhupada citoval, že ten, kdo ví, tak nemluví. And one who speaks does not know. Ten, kdo mluví, tak neví. This sounds very interesting, very esoteric. To zní zajímavě a ezotericky. But it's complete nonsense. Ale to je úplně nesmysl. One who knows, he speaks. Ten, kdo ví, tak mluví. Why should he be silent? Proč by měl mlčet? Who was it? Mark Twain. He also made a statement. To říkal Mark Twain taky. You know, you heard Mark Twain. Slyšeli jste? Playwright and very intelligent person. Velice inteligentní. He also said, better be silent. Tak on říkal, no, lepší je mlčet. Better don't say anything. Radši nic neříkejte. Otherwise, people might be awakened from their illusions. Jinak byste mohli probrat lidi z jejich iluzí. Yes, sarcastic nature. On to takhle sarkasticky připadá. Little Czech touch. Czech mood. Trošku české nálady v tom má. So one who knows, he glorifies Krishna day and night. Takže ten, kdo ví, tak oslavuje Krishnu jedné v noci. With all his intelligence and conviction. Se vší svou inteligencí a přesvědčením. The devotee of Krishna is not silent. On Krishny nemlčí. This is why we want to distribute Srila Prabhupada's books by the millions. Proto chceme rozdávat Prabhupádové knížky po milionech. This is our Mauna Vrata. To je naše Mauna Vrata. This is our vow of silence. Náš slib mlčení. Let Srila Prabhupada speak. Ať mluví Srila Prabhupada. Yes. So the whole point was no compromise. That's the art of preaching. That requires intelligence and realization. Takže to je umění kázání, vyžaduje inteligenci a realizaci. How to make Krishna consciousness attractive to people. Jak udělat Krishnu pro lidi přitažlivý? All sorts, all walks of life. Všechny druhy života. Simple people, intelligent people. Pro jednoduché lidi, pro inteligentní. Doesn't matter, young, old, doesn't matter. Mladé, staré, na to nesejde. How to make it tasteful, attractive. Jak tomu dát chuť, aby to bylo přitažlivé. But without compromise. Ale bez kompromisu. That requires brain work. Tak to vyžaduje mozkovou práci. Realization, realizaci, purity, čistotu, advancement, pokročilost and cooperation. A spolupráci. Again, the point, cooperation. Zase ten bod spolupráce. So important. Tak důležité. I think there was another very interesting quotation. Myslím, že ještě byl jeden velice zajímavý citát. Related to cooperation. Spolupráce. 1 second. Cooperation. Takže za chvíličku. Cooperation here. Yes. Now we have, by Krishna's grace, built up something significant in the shape of this ISKCON, and we are all one family. Takže teď jsme Krishnovou milostí vybudovali něco úžasného v podobě ISKCONu a jsme všichni jedna rodina. Sometimes there may be disagreement and quarrel. Někdy může docházet k nějakým nesouladům a hádkám. We don't know what Prabhupada talks about, right? Nevíme, o čem mluvíš, Prabhupada. But we should not go away. Ale neměli bychom odcházet. These iniquities can be adjusted Nedokonalosti se dají upravit. by the cooperative spirit. Náledu spolupráce. Tolerance and maturity. Tolerance a zralost. These three things. Tyhle tři věci. Cooperative spirit, Náledu spolupráce, tolerance, and maturity. A zralost. So I request you to kindly remain in the association of our devotees and work together. Vás žádám, abyste laskavě zůstali ve společnosti našich oddaných a pracovali společně. The test of our actual dedication and sincerity to serve Guru will be in this mutual cooperative spirit. Test toho, nakolik jsme odezdaní a upřímní ve službě Guruovi, bude právě ta nálada spolupráce. To push on this movement.
tlačili dál do hrnutí. And not to make factions and deviate. Bychom nedělali frakce a neodchylovali se. So that's why I mentioned yesterday that even more important than association is cooperation. Proto jsem včera zmínil, že ještě důležitější než společnost je spolupráce. Despite the association might not look so positive. Když jako ten vztah, ta společnost nemusí vypadat tak pozitivně. As Srila Prabhupada mentioned, there might be quarrel. Prabhupada sám říkal, můžou být ty hádky, disagreement. Neschody. You say A, I say B. Ty říkáš A, já říkám B. You say black, I say white. Říkáš černá, já bílá. You say day, I say night. Říkáš den, já říkám noc. Doesn't matter. Na tom nesedí. We might scream at each other. Můžeme na sebe křičet. So we don't use these certain letters. We don't use. Určitá písmena nepoužívám. There might be quarrel, screaming, disagreement. Můžou být hádky a křik a neschody. Or even lack of trust. I don't trust you. Nedůvěra, já ti nevěřím. Doesn't matter. Ale to myslí. For a greater cause, higher cause, let us somehow cooperate. Pro ten vyšší cíl a účel bychom měli nějak spolupracovat. And push on Srila Prabhupada's movement. A tlačit dál hnutí Srila Prabhupada. And then by Krishna's grace, if Krishna is pleased, a Krishna milostí, když bude Krishna potěšen. If Srila Prabhupada is pleased, Krishna is pleased. Když Srila Prabhupada potěšen, Krishna potěšen. We can be assured that they will also take care of these initial quarrel disagreements. Si můžeme být jistí, že i nějak naloží s těmi našimi počátečními neschodami a hádkami. By Krishna's grace, it can all be dissolved. Krishnou milostí se to všechno dá rozpustit. But we should never give up. A nikdy bychom to neměli vzdát. Walk away. And then deviate into factions. Pak se odklánět do různých frakcí. Hare Krishna.